Tak, zdravím všechny ekuřáky, vapery. Dneska vám chci představit elektronickou cigaretu eGrip od firmy Joytech. Tak, pojďme na to. Tak, rozbalíme si krabičku, takže vypadá to takhle. Krásná krabička. Ale krabička nekouří, takže to si otevřeme. eGrip je v provedení ve čtyřech barvách, je to Black, Silver, Chrome, Wood a Camo. Takže je to pět barevní provedení. Vítej, máme exkluzivní vánoční provedení Merry Christmas. Zelené provedení. Máme tady stříbrno, silver. Takže se dneska podíváme na, co máme dál v té krabice. Krabice, takže tohle je nic. Máme tady návod. Zase klasicky v angličtině manuál. Takže podívat se na manuál. Tak, co tam máme? USBčko, nabíječku. Tady vysypeme náhradní žavič. Tak, náhradní žavič. Jeden už máme přímo zabudovaný v e-cigaretě. Druhý máme náhradní. Máme tady speciální klíč, kterým budeme povolovat šroub. Nebo šroub základnu pro žavič. A pak je tady nástavec na tom, kde vlastně se dá upravit příkon vzduchu. Což je tady, to si taky ukážeme. No a pak tady máme, takže tady je kablík, nabíječka, USBčko, mikro USB teda, jo, klasické mikro USB, e-cigareta má tady ze spodu vlastně, tady, takže na mikro USB. Tak, co jsem zjistil, je tady rozdíl oproti klasickému Joyteku, a to je v tom, že má vlastně výstupní hodnoty. Je 5 V a 1000 mAh, což klasické mají 500 mAh. Takže to je takové upozornění, že nabije to prostě s nabíječkama, které jsou originálně k tomu dodávané. Bacha na to, asi nezničíte článek. Tak, a máme tady nějaké těsnění. Jsou tady tři kousky těsnění, které je v této části, kde budeme nalívat likvid tady, tak tady vlastně je těsnění. Tady na vrchu je těsnění, které vlastně nám zakrývá tu dírku, do které nalíváme likvid. To znamená, aby nám ten likvid nevytekl z cigarety ven. Čili teď nám tady dal tři náhradní, takže máme vlastně čtyři. Jedna je cigaretě, tři jsou tady. A máme tady čtyři další těsnění, kulaté těsnění, a to je těsnění, které je tady v té základně pro žavič. Takže pojďme na to, pojďme si to rozložit. Takže tady klasický drip tip, takže si to můžeme vyměnit, dát tam jakýkoliv jiný. Jo, tenhle tam sedí perfektně, díra pro drip tip je docela hluboká, takže vyberáte něco s větším, s tím, aby to tam pěkně zapadlo, aby to v tom drželo. Já mám tady vybraný jeden takovej krásnej modrý, tak. A můžete vypadat třeba takhle, parádní věcička. Tak, bychom měli, tak a pojďme na to. Takže to může sundat. Vidíte, že rozměry jsou opravdu malinké. V podstatě vleze se to, když to dám takhle do ruky, tak mi to zakryje celá ruka. Nějak rozměry jsou nějakých 99,5 x 46 x
4x20 mm, znamená, že, ale to je důležité, jak je to ve skutečnosti, je to opravdu malinké, takže to schováte do ruky, je to ani vidět, jenom ten dreptyp bude vidět, ten náustek, takže výkon baterie je 1500 mAh, což není moc, každopádně na to, jak je to malinké, si myslím, že je to dostačující, jo. Je to nabíje přes USB, micro USB, můžete u toho kouřit, takže já myslím, že za mě dobrý. Kapacita vlastně toho prostoru se nalévá likvid je 3,6 ml, což je z mililitrů, což je super. Protože samozřejmě, když tam nastavíme větší výkon, tak to nám bude taky pěkně žrát. Jo? Čavičem jsou dvouspirálové, takže je potřeba počítat s větším množstvím spotřeby. Ale od toho to je, aby to čadilo, aby to dělalo to, co to má. Tak, tady máme kolečko, které... zkusíme zaostřit. Tak, tady kolečko, které má... V anglickém popisu je to číslované, tady v originále prostě je tam číslovka jenom 20, tady jde vidět jenom 20 a jsou tam kolečka od malé po největší. Znamená to, malá je 8, pak 11, 14, 17 a velké kolečko vlastně tady vzadu je 20, 22, takže má to od 8 až po nastavení po 20 W, což jedu na 20 a stíhá to úplně super. Je to perfektní. Tady trošku zblízka, se podíváte, jak vypadá vánoční limitovaná edice Merry Christmas. Takhle je naše stříbrná Silver. Je to pořádný kus materiálu, takže je docela těžké. Mně to vyhovuje, sedne mi to krásně do ruky, takže paráda. Tak pojďme na to, pojďme to rozebrat, pojďme zjistit, pojďme to naplnit a pojďme si začadit. Takže vezmeme tady ten speciální klíč a otevřeme si to, takže vlastně vezmeme za tady tuhletu kulatou stranu, vrazíme to do toho. Zkoušel jsem 2 Kč, funguje to taky perfektně, takže buď klíče, nebo vezmete z kapsy 2 Kč a přirobujete základnu, ve které je našroubovaný žavič. Takže pěkně vyšroubujeme. Tak. A teďka vlastně v tom závěru veme ten takhle vytáhnete. Jo? Nebo bych to možná takhle klepal, tak to vyklepu. Tak. A tady to je to základna. Tak, základna, ve které má našroubovaný žhavič. Ten si vyšroubujeme. Tam má závit, takže žádné nasunutí s nějakou pojistkou, je tam prostě závit, takže se to našroubuje. Tak to vypadá takhle. Má to 1,5 odpor 1,5. Takže uvidíme, co to udělá. Každopádně já to tak už testuju, asi 14 dní, musím říct, že to dýmí perfektně, zvládá to na těch 20 W, takže super, za mě super, jsem maximálně spokojený. Takže znovu vezmeme, jenom našroubujeme. Tak, no to tady vzniká vlastně velký otvor, takže se můžeme podívat dovnitř, jak to vypadá. Můžeme se kouknout. No. Takže nic na tom není, vezmeme zpátky a zašroubujeme. Takže zase klíč nebo 2 Kč a zašroubujeme. Balení je náhradní žavič, takže si to můžeme kdykoliv si ho vyměnit za druhý. Tak, utáhneme, máme hotovo. Tak, pojďme si to naplnit, tady jsou teda ty dvířka, je tady taková
podstatě pojistka, kterou my vlastně takhle jenom prstem potáhneme a otevřeme to. Takhle to vypadá. Jo, jsou tam dva otvory, protože když to budeme plnit do toho velkého otvoru, tak tím otvorem v podstatě půjde vzduch zevnitř ven. To znamená, že nám to nebude tam vytékat tam, kde to nemá. Takže do velkého plníme, z malého jde vzduch, který se vytlačuje z toho vnitřního prostoru ven. Jo, takže to pojďme naplnit. Já mám tady připravený mám tady nový likvidek. Je to Oriental od Liqui. Výborná chuť. Tak, nové nalévátka, nové susátka dlouhé, takže plnění bude perfektní. Takže vezmeme a plníme. Toto si myslím, že nemusím extra nějak ukazovat. Všichni víte, jak se. Takže dá do toho a pěkně se může naklopit a podívat se, jak nám to tam pěkně teče. To je vidět. No, už to vidět nejde. Každopádně takhle to naplníme. Máme tam, kolik potřebujeme. Obsah, jak jsem říkal, je 3,6 ml, takže paráda. Tak, vytáhneme. Vidíte, prostor je suchý, takže teďka jenom zaklopíme a zacvakneme. Poslední ta pojistka se zaskočí, takže máme to teďka, nám to krásně drží, nic se tím neděje. Jo, můžeme nasadit, nasadíme. Drip tip na ústek nasadíme a máme složeno. Necháme chvilku, odložíme. Necháme to trošku. Tak. Co bych tomu víc řekl? Potřeba si to vyzkoušet. Tak vám ještě jednou ukážu tady ty dva. Tak to může vypadat stříbrná verze. A takhle pojďme. Vánoční verze Merry Christmas. Jo, takhle vypadá malá věcička, ale dokáže obrovské věci, hodně dýmu. Výdrž baterie 14, 15 mAh, taky dobrý. Hlavně se to vede dobře do ruky, je to pořádný. Je to malinký a přitom těžký, takže se to dobře, takže pro mě jako v té ruce tak dobře zapadne, jo. Já vám ještě ukážu, jak já to vlastně používám. Mám to takhle položené vlastně na maličku a takhle to těma prstama obejmu a vlastně obráceně, tak. Tak na maličku, to je to obejmu a takhle vlastně to jenom stlačím, jo. Takže vidíte, že to v té ruce nedá ani vidět. Napěl jsem si tenhle a ještě jsem zapomněl, vlastně jo, máme tady jednu věc, můžeme tam upravit přívod vzduchu do e-gripu, což se děje tady tím, tady jako je malinký šroubeček. Opravdu je potřeba buď tenký šroubovák, nebo je tady v originále od Joyteku šroubováček, takže vlastně vrazíme to dovnitř. A tady ze spodu, když se podíváme, tak vlastně je tady otvor. Pojďme. Tak, je tady dírka. Takže čím víc to vyšroubujeme ven, tím víc vlastně umožníme vlastně vzduch, aby nám proudil dovnitř do toho, do místa, kde je vlastně žavíč. Tím pádem to tam bude nasávat více likvidu. Měl jsem to otevřené úplně a bylo to až moc silné, takže já to mám zašroubované.
podstatě na doraz a teď to povolím na pár závitů. Takže teď to mám na doraz. Máte to tak, že vlastně ten prostor je celý zakrytý v té dírce. Tak. Takže já teďka to na pár závitů otočím. To už je potřeba, abyste si každý vyzkoušel, co vám bude vyhovovat, jestli chcete, aby to, když to už nám bude vidět, už tam trošku je mezera, takže toho vzduchu tam bude trošku víc. Když jsem to řekl úplně, bylo to až moc silné, moc teplé, takže mi to moc nesedělo. Takže to je potřeba si vyzkoušet, každopádně to tady nastavit. A tady si nastavíte vlastně, jak jsem říkal, na tom kolečku si nastavíte, kolik chcete vatu. Já tam nechám, mám tam těch tak, já to nechám na 20, takže pojedeme na 20 W. Merry Christmas. Tak pojďme to zkusit a uvidíme. Uvidíte, já už jsem viděl, takže uvidíte vy, co dokáže. Takže zase. Jo, pětistisky. Zmáčkneme, ještě abych se k tomu zmínil, tady vlastně je bílá kontrolka, svítilko, když to je 100% nabité a budete tahat, zmáčknete, tak to bude svítit. A ze 7 vteřin vypne. Když ta baterka bude na 50%, začne to blikat, ale tak jako pomalu. A až to bude už se bude chýlit ke konci, tak to opravdu bude blikat rychleji za sebou. Až nakonec to vypne, takže hodíte nabíječky a nabijete. Nabíjení trvá zhruba 2 až 3 hodiny, takže žádný problém. Paráda. Perfektní, dýmí to perfektně, na 22 W stíhá to, ožavý stíhá, žádná spalina, tím, že si upravíte ten vzduch, takže jste schopni se tam opravdu, i samozřejmě podle toho, jak taháte, jste schopni si dát ty 22 W a tím pádem to pak to mapuje, tak jak to má. Takže to by bylo všechno. To by bylo všechno představení e-cigarety od firmy Joytech pod názvem eGrip. Takže já vám děkuji za pozornost. Kdybyste si tenhle eGrip chtěli koupit, tak si můžete zakoupit na stránkách stopdechtu.cz a já se těším na další video. Nazdar.